Dobrý večer, vážení přátelé, nečekejte nějaké sofistikované videa, zvlášť když jsem nějaký nachcípaný nebo co. Podařilo se nám konečně dokončit s dobrozdáním desku, trojdesku, jmenuje se Třikrát víc dobra a 7.6., 14.6. a 15.6. ji chceme pokřtít. Takže budeme moc rádi, když se s vámi uvidíme 7.6. v 8. buď u Arnošta ve Frýdku, 14.6. v Ostravě v 7 hodin v Parníku a potom grand finále 15.6. v Opavě, v Artu, v 8, na plné pecky, v 7 lidech, paráda, přijďte na Blues Folk, přijďte si pro desku, přijďte si poslechnout pěkné písničky. Dobrou noc.